natáčí po mně. Jo. Já jsem nervózní, to teďka nevytáhnu ani prostě. Vytahování sírky z králičky. Hej, ono to nepeci, že tam je úplně nejmenší zvuk. Tam bez jinak velký hovno vidět. Už to škrtlo. Jo, no. To nejde, vole. Ale už se mi to povedlo dvakrát, jako. Ty to řekla do té kamery, jak to bude slyšet.